Miloši, vítej v Bombách na ledu, děkujeme, že jsi dorazil. Děkuju za pozvání. Miloši, bylo na čase. Teda, ty podle mě druhý nejvyšší host, co tady byl, podle mě akorát Jáchym Kondylík byl větší. Takže pro nás trochu nezvyk, ale jsme rádi, že jsi tady. Co ty a hokej? Sleduješ ho, hraješ ho? Příležitostně sleduju, protože jako není na to moc času. Ale hraju samozřejmě, hraju na HC Olymp Praha, to je mi ctí, ale samozřejmě taky hraju každou neděli ráno v 6.30 v Budějovicích za ranní ptáky, tak je chtěl taky pozdravit ranní ptáky, kluci, jestli se díváte, tak bojuju tady za nás. Jo. Tak to my chodíme už skoro 25 let, chodíme v neděli v 6.30 ráno. 6.30 ráno, asi 6.30 až 7.30, pak máme společnou takovou drobnou snídaně a přijeme domů v 9 a tam teprve všichni vstávají. To je jako fakt výborná věc. A chodí nás 20, dva golmani, je to krásný. No. A hrajete nějakou ligu nebo jen tak proti sobě? Ne, my jenom hrajeme v neděli v 6.30. Ale... S Olympem hrajeme samozřejmě krásné exibice, na to vás všechny zvu, to se přijďte podívat, to opravdu za to stojí. A to je nádhera, to, co my tam dokážeme předvádět. Tak je to divadlo, taky jsou to samí herci, zpěváci, ale občas nějaký hokejista, třeba Jirka Hrdina, nás drží hodně. Ten je docela dobrý, no, ten docela hrál. Miloši, my jsme na tvém webu našli popis, kde popisuješ asi ty sám sebe a píšeš o sobě tohle. Hraje lední hokej, kde v týmu Olymp Praha přivádí diváky k pobavení a spoluhráče zase k zoufalství. Ano. Co to znamená? No, třeba toho Jirku Hrdinu občas napálím, ne, že bych ho napálil, že bych ho trefil, to bych si nedovolil, ale často mu to lítá moje nahrávky ze zadu, jak to lobuju, tak přesto a Jirka tam vždycky najíždí, on nemá helmu a kolem hlavy. A já vždycky, když si jdu večer lenu, tak vidím ten jeho vyděšený výraz, on se na mě vždycky strašně zle dívá, takže jo, jsou někdy zoufalí kluci, no. No Miloš, já jsem taky pátral a další popis, který ty tam na tom webu máš, vynikající a všestranný sportovec. Ano, to je pravda. No. Mě baví všechny sporty a dělám je vynikajícím způsobem, to neznamená, že mi jdou. Jo. Ale rád je dělám, mám rád sport, to je parádní zábava, ne? Tohle vylučuje to slovo vynikající, ne? Co? Proč? No, že jako děláš sport, no, já to mám vynikající přístup, že jo? To je důležitý. Že... No, že ty pocházíš z Českých Budějovic nebo z Jižních Čech? Nebo přímo z pocházím Budějovic. Z Českých Budějovic, ale bydlím na Rudolfově, to je okay. Důležitý zmínit. A to je jak daleko od Budějovic? Tak jezdí z Budějovic tam MHDčko, my říkáme na Rudolfově, že Budějovice jsou takové předměstí Rudolfova. Ok, co říkají v Budějovicích o Rudolfově? No tak každý by tam chtěl. My to lustrujeme, no. No a zásadní otázka, teda fandíš Motoru? No jasně, samozřejmě. A sleduješ pravidelně zápasy, chodíš se někdy podívat? No někdy chodím, ale já jsem to zmiňoval už tady v šatně, ale vím, to je u nás je takový jako zvláštní zvyk hrát ty zápasy odpoledne. 17.30 obvykle lidi mají nějakou práci nebo tak, že jo. Takže já budu chodit, až to bude kolem 8.30, tak se já třeba taky nehraju divadlo v 17.30, jo. Mně to přijde zvláštní. Takže moc tohle úplně jakoby nestíhám, ale Budějovicích se chodí hodně na hokej, je plno. Tak já se občas se dívám na televizi, jakože na Budějky a jsme samozřejmě ve spojení jak s trenérem Čihákem, to je můj kamarád, je původní totiž trenér HC Olymp Praha, takže my se dobře známe, konzultujeme spolu nějaký. On trénoval Olymp na začátku? No samozřejmě. Fakt? No on to nepřiznává, nebo co? Já jsem to nevěděl vůbec. No tak, ježiš, to taky nemůžete vědět všechno, že ho děláte. Dělají makry, že pátrali, jo, a nic nevypátrali. No jasně, Čihák, to je náš vlastně původní trenér HC Olymp Praha a potom jsme ho půjčili dál. No pak šel do Plzně, podle mě vlastně si ho vyhlídnul podle mě v Olympu, ne do Plzně, co? Jo, jasně, no. A s Milanem Gulašem samozřejmě taky jsme ve spojení a třeba nedávno jsem si vsadil, že dá Milan Gulaš gól, tak jsem mu to psal, ať ho dá a on ho dal, takže my si Budějcích umíme vyhovět. Nevím, jestli byste se měli tímhle chlubit, těma sáskama úplně jako. Proč? To je do plusu, ne? Pro tebe. No, ale pro něj taky, on dal gol, já jsem nevsadil na to, že ho nedá, já jsem vsadil na to, že ho dá. Ty jsi vyhrál právě. No, já jsem vyhrál, on taky, to máme takhle rozdělený.